Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to ze hry Minecraft. A je to taková menší pozvánka na server. Na alexcraft.eu. Tady to je jejich web. Budete ho mít v popisku videa. Moment, já ukážu vám svůj dům. No, tady je můj dům. Mám tady koupené VIP, dívejte, tam Silver VIP. Můžu fly, tady jsem si koupil NPC za 30. Káče. No to po accept. No, hledám spolubydlící, tak možná, že by tady ta se mnou mohla bydlet. Moment. Schání spolubydlící. No tak snad. Najdu někoho. Můžete to být i třeba vy. Pokud nebude tady tamhle se mnou vás spolubydlící. Jo. Takže jdu. Vám to ukážu dál. End. Máme tady warp end. Takže tady máme end. Budeme trošku zlý. Čekat. Hej. Tak jo, jdeme dál. Jméno warp. Nether. Jo, tady vlastně to je jinak. Peklo. V češtině nebo angličtině, nevím jak to tady mají zás. Tady to je totiž slovenský server. Komuže patří? Romano Res. Info. Tak nic. Je čau. Gold. Ti goldiaci ignorují všechny. Takže potom tady máme warp. VIP. Tady vám ukážu VIPčka, tady si můžete nakoupit VIP, všechno. Tady vám ukážu nějaké ceny. Tak si ještě stopněte video, přečtěte si to. Super VIP, no to si budu potom kupovat já. Já jsem si zatím koupil Silver VIP, tady toho. VIP Silver Nick. Tak, 99 korun si potom koupím to za 3 kg. Takže máme na warp. No ještě tady máme tohle. Máme tady hodně warpů. Tady je vlna. A stone. No, tak. Moment, jsem to asi počítal. Sakra, počkat. No, už se mi to načetlo. Potom tady máme lomeno warp. Shop. Ale musím vám říct, že znám lepší shop. Já vám ho ukážu. Jméno Res. Mafian. Shop. Tak, ukážu vám nejlepší obchod, kde musíte být. Kde se prostě budete podívat. Tady. Tady je můj obchod. Nic moc, ale dobrý. Je to kousek od mého baráku. Potom tady je lomeno warp recepty. Tak, tady jsou recepty. Tady jsou jakoby takové lepší věci, jako třeba, když něco s command se mi dělá, tady kamera, ten co je, tabule, tady to, páska, no ok, barel, tady je barel, telka je tam na druhé straně třeba, televize, ještě vás provedu po mém domě. Nevím, jestli jsem to říkal, koupil jsem si tady NPCčko, moment. Teďka nemá na chatlístky, no ale určitě jste viděli. Takže vás provedu po baru, tady jsem si chtěl lampy, tam mám verandu, tady kuchyň, obývák, menší, můj pokoj. Tak. A ještě tady je bug, jméno warp. Jo, to je tady taky, tam chodit nebudu, nemám věci, teďka jsem umřel. Před chvílí, takže dáme jméno warp mini hry, nevím jestli tak je, jo, dobrý. No, máme tady TNT run zatím.
Bed Wars, Mob Arenu, a ještě Hunger Games. Tak to by bylo asi z tohle videa všechno, tak se přijďte podívat, takže čau!